jaké dobří říši chcete žít? V takové, kde náměstí dostane svoji důstojnost a stane se místem setkání? V takové dobří říši, kde bude dostatek míst ve školách, školkách i základní umělecké škole pro všechny děti, které chtějí hrát na hudební nástroj, zpívat nebo tančit? Ve městě s novou moderní knihovnou, kde se budou scházet spolky a kde se budou promítat filmy? V Dobříši, která bude ekologicky zdravým městem a kde budeme dále zlepšovat podmínky třídění odpadu? Ve městě, kde okolo rybníka Papež vznikne klidná stezka s lavičkami určená k odpočinku a procházkám? Dobříš bude muset v nejbližších letech čelit nedostatku praktických lékařů, pediatrů a zubařů. Nikdo z nás nechce jezdit za lékařem do Prahy nebo do jiného města. Město bude muset pomoct lékařům vytvořit dobré podmínky. V tomto volebním období jsem byl za KDU-ČSL zastupitelstvu sám. A přesto se mi podařilo prosadit úplný zákaz hazardu, podpořit projekt knihovny se spolkovou činností a klubovým kinem a uhájit dodržování podmínek územního plánu. Nyní se nám podařilo společně s nezávislými kandidáty dát dohromady skutečně dobrou partu slušných a schopných lidí. Dáte-li nám svůj hlas v komunálních volbách, může nás být víc. Jsme připraveni sloužit tomu, aby Dobříš byla krásnější. Když to šlo v jiných městech, proč by to nešlo u nás? Věříte-li nám? Dejte nám v říjnových volbách svůj hlas.